Tomáš vlog, teda vlastně jenom vlog. Jo. A dál bude ta akce, na se dneska ještě nezmátili. No dobře, jak všichni víte, hrozí nám doba ledová. Minus 70 stupňů, kde to vzali frajeři? Řeknu vám jednoduše. Zima si vybírá lidi do 70 let. Že mám všude. Pokud bude minus 70. Moje tchýně normálně vyšla. Jo. Zmrzlej, ty vole, všechno se jí zmrzlo. Plíce, všechno. To ale není ještě taková strašná věc, já jsem říkal. Volali mi, že zemřel a já. Jo! Ale když jsem přišel do nemocnice a ona na mě mává, tak jsem zjistil, že jí bylo 70,5 vlastně, takže to taky neplatilo. Děkuji. Tomáš vlog, zprávy, přejdeme slyším v posteli. Jo, takže dnes jsme si dali svačinku od Kostíků. Moc nám chutná byla čokoládová s chutí floka. Ano, a Píťovi se narodili vnoučata. Ano, Píťovi se narodili další kutrnání Mozarti. To je zajímavé. Máte zde. To je zajímavé. Velmi zajímavé. Takže jste všichni víte. Fotbal skončil velmi brutálně pro Tomáše Beckema Floga. Při odpalu míče asi 370 stupňů do půl metru, 3 kilometry krát děleno E minus E na 3. V tu chvíli si ukop nohu, tam proletěla bránou, singula vykřičí ty vole a Letěla rychlostí, jako uznali, já bych mu neuznal, jeho noha, která letěla 3 kilometry, se uznat nemůže. Další zprávy. Hokejista Jiří Plochýmen vystřelil fuk na bránu, který jel po rovné čáře, rovnice, jel okolo své poloviny kruhu a musel ji rozdělit na velké těžiště, lomeno 3P. V touto udělal kruh, sejmulo to ředitele školy a proletělo to tou sítí. Tím byl gól, bohužel dán, jelikož ten tuček, co tam seděl, nedával bacha, ten debil! Tam nic ne, teď to v pohodě. Takže další zprávy. Dnes utíkal, no dneska prostě se hrál tenis, nebudeme zamlouvat. Flok byl v první čáře a vyhrál silou blesku, což je 3 lomeno P na druhou. A to, aby jsme vypočítali hustotu, musíš odpálit ten moment. Hustota lomeno 3P proletěla hmotností a gravitační silou o půl kilometru. Takže je to tam. Jiří Vrabec, televize Nova.